Ahoj kluci a holky a všichni, co koukáte k nám na kanál Moravacars.cz. Já vás tady dneska vítám. Vítám vás tady dneska u videa, které se bude skládat pouze tady z tohoto úvodu a poděkování vám všem odběratelům a všem, co prostě tam dáváte palce a píšete prostě komenty a tak dál. Dneska jsem si pro vás nachystal pouze akorát takový krátkej onboard hnedka v podstatě po ránu tady s tímto, tady s touto šestou generací velice oblíbené trojky. To znamená, že zde máme model trojky s označením F a jsou tam nějaké prostě kosmetické úpravy na tom autě. Konkrétně zde tady tento model je auto v rámci programu Auto na objednávku, který si v podstatě vybral tady náš v podstatě náš lakírník pro svoji manželku, takže nebudeme hejtit ten vzhled, nebudeme hejtit určité kosmetické doplňky na tom autě. Důležitý je základ v podstatě. Dvoulitrový diesel, 105 kW, velice hezký auto, prostě u baráku si myslím, že uděláte parádu, protože to auto si myslím, že co se týče trojky, bylo v podstatě takové, aspoň pro mě takové nejvíc nadčasové oproti té minulé generaci, v podstatě E9X. Podle mě se posaďte, pokud se vám takový video bude líbit, pokud se vám bude líbit ten onboard, nějaký pokec nebo nějaký ten styl, jakým tady tohleto v podstatě děláme, tak klidně si napište objednávku, pokud se vám to auto bude líbit, pokud ne, tak klidně můžete dát palec dolů a to všechno záleží na vás. Mějte se krásně, užijte si video, ahoj. Tak kluci, holky, jsme teda v interiéru tady tohoto, této šesté generace BMW. Co se týče trojky, máme tady v podstatě provedení 18D, což je foukaný čtyřválec, 2 litr, 1995 kubíků, o výkonu nějakých 105 kW, potažmo 145 koní, no 6. Tady tenhle ten výkon, tento mohutný čtyřválec, dosahuje v nějakých 4000 otáčkách, takže si na to musel trošku šlápnout a trošku to auto nafouknout takzvaně. Co bych o tom mohl povědět, co se týče tady tohoto typu vlastně F, což je šestá generace oblíbené trojky, která dneska už na bazarech je za rozumné peníze. Konkrétně tady, prosím vás, teďka sedíme v modelovém roku, který byl vlastně zlomovej, co se týče faceliftu. Jsou tady nějaké změny, co se týče světel, co se týče podvozku, co se týče použití jiných silen bloků, co se týče použití dokonce jiných ZF automatů, těch jejich osmikvált automat, pozor na to, kdyby to někdo nevěděl. Teďka aktuálně tady tohoto auto je takový čerstvý dovoz, zase jedno z těch levnějších aut, je to tady hnedka pro kolegu z vesnice, který tady pro nás lakuje auta, tak prostě chtěl tady tohleto akorát prostě na dojíždění pro manželku, aby to prostě bylo v manuálu a ať to vypadá hezky zvenku a že ho to jako nějak netrápí a nezajímá, že má to nějaký kosmetický vady a tady takhle, ale zase to auto prostě je v celku prostě dospělá kára, co se týče už i toho podvozku a relativně i toho infotainmentu, jo, navigačka, všechno takový prostě po ruce. Není to sice takový šoferský auto, jako byla generace E9X, kterou máte nakoukanou od nás, jo, co se týče všech videí, které tam prostě máme. Tady tohleto, prosím vás, tady tohleto auto se vyrábělo někde teďka úplně, jelikož já to nemám moc nastudovaný, ani jsem to nějak moc, prodal jsem si jich asi, já nevím, generačně 10, tady takhle, ne generačně, ale za poslední dobu prostě 10 tady těch efek. Toto se vyrábělo někdy v roce 2011, začala v podstatě výroba každopádně v Německu, v Mnichově, a tam ještě v Rottenburg, něco takového na R prostě. A jinak zbytky, nebo určitá část té produkce, nebo spíš té výroby, taky byla dokonce v Číně, byla dokonce v Brazílii, byla v podstatě v Jihoafrické republice a tak dále, že to je takový auto, který vyráběli snad úplně všichni. A taky se to podepsalo na té kvalitě toho auta, protože ono tady ta trojka je v podstatě jako jedna z těch nejméně uznávaných trojek. Dneska radši spousta lidí skočí do toho rádoby bezporuchové 90 oproti tady tomuto, jo. Tady to mělo docela dost problémů.
a v tom pro počátku výroby od toho roku 2011, tak tam dokonce tam klekaly ty nesmrtelný ZF-ka, jo, ty osmikvaltový automaty, což je taky prostě pluser sám o sobě, to by se prostě dít jako rozhodně nemělo. A počku se takhle zastavím akorát. No a v podstatě vyrábělo se to logicky, že jo, v trojici karoserii, co znáte všichni, sedan kupé kombi a vlastně z kabrioletu a vlastně z kupéčka vznikla taky potom ta nová generace BMW 24, že jo. No, konec výroby tady tohoto F-ka byl někdy v roce asi 2019. Za tu dobu, prosím vás, se prodalo více jak 2,9 milionů kusů, jo. Jako není to žádnej trhák, ale prostě je to fakt trojkové BMW. A to trojkové BMW bylo fakt jako hodně prodávaný auto. A někdy v roce 2017 se to tam tabulkově, jsem tam akorát zalídl, ještě než jsem senka letěl, tak 2,9 milionů kusů, což jako není rozhodně málo. Já si teďka tady jako vypnu tu sedačku, ať se tady zbytečně nepotím. Co se týče nějaké palety nějakých motorizací, tak do tady tohoto F-ka 6. generace trojky se dávalo 11 benzínových motorů, což jako není málo, a dávalo se tam 8 dieselových agregátů a dokonce si to konečně taky vysloužilo dvě hybridní jednotky, jo, tady tohleto. Co se týče toho pohonu, tak byl tady dvakrát, nebo máte možnost pouze jako manuálu a automatu. Co se týče automatu, tak logicky ZF-ko 8-kvalt, a co se týče manuálu, tak tady byla vlastně 6-kvaltový manuál, vlastně Getrak. A co se týče toho ZF-ka, tak tam to pokračovalo vlastně od roku 2011, potom po faceliftu zjistili, že to ZF-ko tam nějak kleká, že prostě byly nějaký problémy s degradací oleje, co týče toho automatu, a tak takovou tu pomyslnou doživotní náplň vlastně okamžitě prostě, ne že okamžitě stopli, ale nějak to prostě zesílili a v roce 2015 už tam vlastně dávali ZF-ko 8 kvalt vlastně s označením 8 HP, ty původní byly 8 HP 45 až 50 a tady v těch vlastně po faceliftových modelech od toho roku 2015 bylo vlastně 8 HP 70, jo. Ta degradace oleje znamenala to, že prostě ten motor nebo ten automat 8-kvaltový prostě nevydržel tu takzvaně doživotní náplň a on prostě klidně klekal po nějakých 120 000 kilometrech a byl to prostě randál, co se týče servisních nákladů potom na to, takže pak to potom faceliftu nějakým způsobem prostě upravili a bylo tam asi úplně něco jiného, ale prostě označení, povídám, 8 HP 70, to je vlastně ta poslední 8-kvalt, který se tam vlastně generačně dával do tady této 6. generace, že jo. V roce 2015, jak jsem teda povídal, tak což je tady tento model, jsou tam jiný ledkový světla, palivová soustava, načerpejte, no jiný ledkový světla, jsou tam jiný tlumiče, jiný vlastně stabilizační systém upravený a tak dál, takže tam si s tím docela jako pohráli, vlastně tady máme ještě věci z natáčení, si to docela pohráli a to auto už jako tak trochu jako hodnotně narostlo, že pokud byste kupovali v podstatě tady takový F-ko, povídám, je toho docela dost na bazarech i jako venku, tak určitě spíš bych se pídil po tady tomhletom faceliftu, který rozhodně vypadá líp a je taky rozhodně jízdně lepší, protože co týče té choulostivé zadní nápravy, kterou tady tyhle ty F-ka trojky v podstatě mají, tak tady už to je všecko vlastně vymyšlené, no, tak bych to asi nazval. Tak, k tomu ještě vlastně po tom faceliftu, tak tady tohoto konečně dostalo nějaký vylepšený audio, že si budete moct jako nějaký Bluetooth streaming, prostě pustíte rovnou z telefonu, do té doby, do toho roku 2015, to tam jako prý na tom nebylo, no. Zajímavostí, nebo takovýma perličkama, jsou klidně jako i testy Euro NCAP, kde vlastně tady tento model, vlastně tady té první generace, tady tohoto F-ka, někdy v roce 2012 obdržel vlastně pět hvězdiček z pěti a dokonce ten vlastně poslední model, když vlastně vyráběli ten poslední model, tak když
dělali ty crash testy, tak normálně to dostalo celkové hodnocení z těch 5 hvězdiček pouze 4. No. Problém tam byl s tím, že to F-ko mělo, jak to má takový ty futuristický tvary, tak to mělo asi problém s v tom hodnocení vlastně se srážkou s chodcem. Ty první generace měly docela špatnou svítivost, to tam prostě bylo, co týče procentuálně ze 100, jo, tam se vždycky hodnotí v podstatě nějaká ta maximální míra té bezpečnosti a funkčnosti a veškerých tady těch věcí, které se tak prostě sejdou, tak dokonce ta svítivost tam byla nějakých 78%, jak co se týče halogenů, tak se týče xenonů, nebo vlastně jako ledkového osvícení, no, osvětlení, takže to je taková perlička, kterou možná taky ani spousta z vás ani neví, ani to prostě není jako důležitý, ale bylo to prostě, byla ta první generace prostě na trošku jakože větší úrovni. Co se týče té výroby, už jsem si vzpomněl vlastně Regensburg, vlastně Jižní Afrika, Čína, Brazílie, tak to jsem si vzpomněl teďka úplně tak, takhle, když mě to napadlo. Jak jsem pověděl, ten počet těch kusů je docela úctihodnej, myslím si, že to jako není jako rozhodně špatný auto. Já se tady cítím tak trošku jakože stísněnej, pro ty větší osoby to asi 100%, jakože trojka rozhodně není, ona trojka jako nikdy moc nebyla, byla spíš taková jakože naladěná jakože do sportovna, ale tady tohleto už je auto, který do sportovna moc teda naladěný není a myslím si, že je to dost spíše také prostě pohodlné auto na každodenní užívání a rozhodně to není pro nějaký dravce, že bych tady do tady tohoto dal opravdu ten nejsilnější šestiválec a snažil se tady s tím o nějaké zázraky na té silnici, jo, je to spíš takový prostě pohodlný auto. Ono taky BMW samo asi usoudilo, že ten sortiment nebo ta skladba těch kupujících a těch mladých kluků, kteří prostě vždycky trojku brali jako jedno z těch nejsportovnějších aut už od doby E46, takže prostě už vymírá a je prostě velká konkurence a nemá cenu si prostě hrát furt na nějakou radost jízdy BMW, že jo, slogan prostě, tady té radosti moc nemáte, pokud vám teda odejde ZF-ko, nějak se vám, jsou tady dokonce cholostivý rozvory na těch motorech, pozor na to, je to prostě pruser, tady klidně ty rozvody odcházely někde okolo těch 100 tisíc kilometrů a zas prostě investice, jak jsem teda zmínil, to ten automat s manuálem tam asi problém žádný prostě neměli, ale povídám, pokud to budete chtít, tak určitě to brát v tom roce někde od toho roku 2015, to znamená tady tohleto F-ko BMW 3 od toho faceliftu, no. Jinak co týče jako mě jako pocitově tady tohoto auto, asi si to jako prostě na nic nehraje, ale jestli bych ho dokázal doporučit takhle jako pro zákazníky, pokud to někdo chtěl. Kdybych teda úplně eliminoval takový ty základní průsery a od toho roku 2015 ty objednávky dělali, tak asi bych s tím neměl problém, protože to auto je velice elegantní, prostě stále to vypadá ještě sportovně, ačkoliv si to už jako duchem BMW prostě na nějaký sportovní auto nehraje, no. Jsou tady nějaký takový drobný niance, takový humpolácký tlačítka, prostě ovládání té klimatizace, ale prostě zvyknete si. Je tady vylepšený iDrive vlastně na tom, multifunkce, xenonové světlomety a lepší ten podvozek. Pozet v tom autě, pokud tam nemáte nějaký sportovní sedáky, tak ty obyčejné sedáky jsou takový, jakože prostě, jo, sedět se na tým dá prostě, ale neviděl bych to na nějaké dlouhodobé jízdy. Problém konkrétně u mě tady s tím bavorákem je v podstatě ta nízká nástupní hrana toho nasedání. To auto je prostě nízonky logicky a já už teďka už bohužel bych si rád sedl do něčeho vyššího, což zrovna BMW jako nikdy moc nebylo, to prostě bylo vždycky hrozně nízký to auto, jo. A jinak je to elegantní z každé strany, když se na to auto podíváte, tak je to fakt nadčasový, moderní auto, jak povídám, potom faceliftu to teda vypadá trošku líp a tady nás aktuálně akorát zlobí kontrola tlaku v pneumatikách, kterou tady opravíme vlastně na tom BMW a ještě tady máme problém s zadníma destičkama a to jsme to auto vzali i tak, protože to jsou věci, které by bez problému opravíme zákazníkovi. Takže se loučím s váma,
za co vám tady tohleto, tady ten pokec o tom F-ku líbil. Já povídám, nemám ho moc nastudovaný, protože to od nás nikdo moc nechtěl a ani sám jsem si ho nikdy jako nekoupil pro sebe, nebo prostě u nás ani jako nějak na bazaru prostě nebylo. Je to normální, prostě sympatická trojka. Líbí se mi, že to je docela solidně odlučněný a když začneme tady s tím nejslabším motorem, který dokáže jezdit za houby hrušek takzvaně, tak s tím asi chybu prostě neuděláte. No. Jde se krásně, děkuji moc krát za dokoukání tady tohoto videa. Já to tady tohoto jedu odvíst teďka, jedu odvíst na STKčko dovozový. Jak to bude hotový, tak zase to auto poje na čištění, protože ty auta jsou vždycky ve stavu, že to čistíme a dneska dovážíme vlastně tu B7 Passata, no, pro zákazníka. Mějte se krásně, všem děkuji moc krát za dokoukání, pokud se vám to bude líbit taková tvorba, dejte palec nahoru, prostě na něco tam k tomu potom napište. Kdybyste tam někde spletl v něčem, prostě v nějakém označení nebo v nějakých letech, nebo já nevím, prostě čímkoliv, tak mě klidně můžete opravit, já se to zlobit nebudu, když to napíšete nějakou rozumnou formu. Mějte se hezky a děkuji moc krát za dokoukání tohoto videa až sem. Ahoj. Co bych k tomu ještě na závěr videa mohl povědět, ještě než tady toto auto dáme k nám na servis a uděláme tam základní věci a v podstatě co je karoserie, tak jelikož náš kamarád je lakírník, takže tomu to asi nebudeme dávat nikam jinam, než aby si to spravil on sám, tady tohoto auto. Každopádně tak též tomu odpovídala cena. Tu cenu prosím vás prozrázet u tady tohoto auto nebudu. Jak máte možnost vidět, to ledkové svícení je naprosto nádherné. Co se týče toho svítu večer, tak to není takové, jako bych já očekával. Každopádně tomu napovídá i v podstatě vyhodnocení té tabulky Euro NCAP, co se týče jak spolehlivosti, tak co se týče funkčnosti. Je tam ten denní nebo ten noční svít někde okolo 80%, pojďme si potom ještě v tom onboardu. Co se týče toho pohledu jak z čelní, tak z boční strany, tak si myslím, že trojka byla vždycky brána jako takový jeden z těch etalonů takového toho sportovního kombíka. Co si myslím, že když se podíváte na to auto, jak to vypadá z boku, tak je to opravdu elegantní a myslím si, že tady tenhle ten model, který generačně je opravdu již několik let starý, tak stále ještě bude dělat u vás takzvaně u domečku, nebo v garáži, nebo u práce, kam si budete jezdit, prostě parádu. To auto vypadá prostě elegantně opravdu z každé strany. Hlavně to auto je jednoduchý, jak na to ovládání pro ty začátečníky, to znamená prostě holky, slečny, dámy, paní, nebojte se, taková trojka klidně může stát u vás u domu, nebo s tím prostě můžete jezdit do kosmetického salonu, nebo prostě na nákupy do Teska koupit starýmu basu piv, ale prostě to auto je fakt geniální a je to jednoduchý na to ovládání. Sedneš, všechno ti tam prostě obepne, všechno máš prostě po ruce a naučíš se úplně ze vším, jak s tím automatem, tak s tím manuálem a tak dále, takže nemám k tomu co dodat. Ještě taková poslední poznámka, že v podstatě my tam teďka aktuálně máme pro tento rok vlastně rok servisu zdarma. Rok servisu zdarma znamená to, že když se vám tam něco pokazí na tom autě, tak v podstatě ne pokazí. Když budete chtít něco dodělat, rozvody, spojky prostě, nějaký kola, nějaký ložiska, nějaký brzdový systémy, nebo dodělat tažné, nebo dodělat parkováky, tak v podstatě vám tady tohoto nabízíme pouze za cenu materiálu. Tak dámy a pánové, teďka ještě nějaké takové technické data z toho interiéru i tohoto vozu Bayerische Motorwerke, nějaké technické data, co by vás možná mohlo zajímat. Váha 1555 kg v podstatě, co se týče kombíka, co se týče provedení v podstatě sedana nebo limuzíny, je tam teda váha, je tam rozdíl snad nějakých 85 kg. Co se týče hmotnosti toho auta, tak 1555 to zase není taková tragédie. Buďme rádi, že je pod kapotou, prosím vás, foukaný čtyřválec. Kdyby tam byl šestiválec, tak by to bylo trošku zase těžší a bylo by to takový prostě trošku neohrabanější. V tom autě se teďka aktuálně pěkně jede, máme nějakých 2,5 hodiny najetých s ekonomikou provozu někde okolo 6,5 litru spálené nafty na 100 kilometrů. Což je fajn, ale toto je pouze krátkodobý údaj, ten dlouhodobý údaj je tam někde okolo 0,8 litrů v podstatě méně, takže to opravdu to dokáže jezdit za relativně pár korun.
Co se týče maximálky, tak maximální rychlost u tady tohoto auta je někde okolo 210. Myslím si, že tady s těma 105 kW bych s tím asi nějak moc extra nejezdil. Zrychlení z 0 na 100 je tady někde okolo 8,6 sekund. Není to žádný závodník, není to žádný dravec. Máme tady zadní náhon, relativně ten nejslabší čtyřválec, v podstatě, který se senka dával, objemu 1995 kubických centimetrů. No a jak se v tom autě cítím teďka po pár kilometrech, myslím si, že tady nenašel jsem tady nic aktuálně, co by mě tak jako trošku štvalo. Každopádně vadí mi, jak jsem už zmínil v několika videích, u těch trojek a u těch pětek, že to je hrozně nízké auto. Hrozně nízké auto, asi jsem z toho Orouda už tak rozmazlený, že bych chtěl to nasedání a vysedání z toho auta, aby to prostě bylo trošku výš, ta vyšší světlá výška by tomu 100% pomohla. Každopádně taktéž té světlé výšce pomůže volba zvolených pneumatik a jaké tam dáte balonoidní gumy a tak dále. Aktuálně tady ani jsem se nedíval, jaký tady jsou pneumatiky. Jsou tam zimní a rovnou zvenku to bylo na docela dobré hloubce designu, tak mi to jako nezajímalo, ať tam potom kolega dá pneumatiky a kola, jaké chce. Jelikož s tím bude jezdit žena, tak si myslím, že tam žádné stylingy rozhodně dávat nebude. Snad se vám tady tohoto video líbilo, já se tady tohle s váma dneska loučím, jdu se tady ještě dotankovat poslední zbytky pohnej hmot a jdeme to auto vydat mechanikovi a bereme si zpátky ještě Passata a k tomu vám natočíme ještě zbytek. Mějte se krásně, ahoj. Ještě se omlouvám za trochu mystifikaci, tady toto je model bez navigace na tady tomto iDrive, jak máte možnost vidět, tak teďka ty údaje jasný. Ráno máme vlastně po startu nějakých 2,5 hodiny najeto, 150 km a máme tam teďka nějakých 6,5 spalené nafty na 100 km, což není žádná hrůza, myslím si, že na takovej v podstatě kousek. Jo, jakože se týče dlouhodobé, tak ta dlouhodobá potom se tam někde ukazuje okolo 5,7 aktuálně. To je krátkodobá.